Ahoj, ahoj! Dneska si ukážeme, jak si z gumiček vytvoříme takováhle nádherná malá srdíčka. Budeme k tomu potřebovat samozřejmě ty gumičky a není jich moc, takže se nebojte, že byste nějak jako ublížili svýmu boxu s gumičkama nebo tak. Je to rychlý, je to jednoduchý, pochopí to každý. Takže si video užijte a jdeme na to! Budeme potřebovat stav, háček a gumičky, jaké barvy budeme chtít. Tak první, co uděláme, je, že si dáme stav takhle do té roviny, aby jsme měli všechny ty sloupečky na stejné úrovni. A teď už jdeme plést. Vezmeme si dvě gumičky, já používám růžové s bílým vnitřkem a natáhnu si je takhle. Vlastně celý tohle pletení budu dělat po dvou gumičkách. Tak. Ještě jednou. A rovně. Tak a teď už si to dám takhle rozdvojit. Opět zase dvě. A zase do rozdvojení. Pokračuju zase dvouma gumičkama. A ty dávám takhle dál pořád. Tak, na druhé straně to samé. A ještě jednou. A na druhou stranu to samé. Tak. A naposledy. Tak, teď si uděláme prostřední. Opět zase po dvou. Pořád jedu po dvou, jo? Teď to dám takhle šikmo. A takhle šikmo. Tak, takhle dál. A takhle dál. Tak, takhle to nějak mám trošku. A jdeme si teda dělat. Teď si to zakončíme, takže budeme na to potřebovat jednu gumičku, kterou si čtyřikrát obtočíme. A ještě druhou stranu. Výborně, zakončeno máme. Teď si ještě upevníme, takže budeme potřebovat jednu gumičku, kterou si zdvojím. A dám si ji takhle rovně přes tyhle cty. Tak a potom už si vezmu zase jednu gumičku, ale tu nebudu zdvojovat a dám ji normálně. A to samé udělám ještě s jednou. A můžeme začít zaplítat. Tak začneme zaplétat, že si podebereme ty čtyři a zapleteme. Na druhé straně to udělám úplně to samé. Tak, jednoduše. Teď si podeberu horní dva a dám je doprostřed. A další dolní dva a ty dám rovně. To samé udělám opět na druhé straně. Takže doprostřed a rovně. Tak, ve prostřed si podeberu všechno, co tam mám. A dole mi zbydou dvě gumičky, takže ty si takhle zapletu. Tak a takhle už normálně zaplítám, takže opět podeberu a zapletu. Tak, to samé na druhé straně. A tady si už můžu dát gumičky takhle do té strany opět. Takže dolejší dvě. A teď ve prostředku dvě. Podeberu jednu. Zaháknu dvě. Tak. Teď si podeberu úplně všechny. A dáme normálně zháčkuju. Teď si vezmu jednu gumičku, kterou si takhle protáhnu. Dám si to na háček a zakončím. Takže přetáhnu ten zadní přes ten první,
Vezmu si to a utáhnu. Tak, a můžeme srdíčko sundat ze stavu. Tak, aby jsme zandali tenhle ten cencourek, tak si takhle propíchnu a normálně ho tam zatáhnu. Protáhnu. Tak a on už není vidět. Tak a máme valentýnské srdíčko. Je takové, není ani malé, ale zase ani velké. Tak když si ho dám takhle k pravítku, tak měří tak necelé 4 cm. Takže na srdíčka můžete použít jakékoliv gumičky, jakékoliv barvy. Jako jsem to udělala já tu mám růžové, fialové a bílé srdíčko, ale můžete si ho klidně udělat i zelený nebo modrý, mně je to opravdu jedno. Doufám, že se vám tohle rychlé, krátké a snad dobře vysvětlené video líbilo a že jste si srdíčko doma vytvořili. A co jiného než ahoj!